Ahoj, jak se máš? Dlouho jsme se neslyšeli. Ahoj, ale jo, docela to jde. Jenom už si připadám jako chodící koule. Jsem nemotorná, bolí mě celé tělo. Ani pořádně vyspat se nemůžu. Špatně se mi dýchá. A jsem taková bez energie, víš. Zkoušela jsem cvičení, chodit dřív spát, víc odpočívat, ale pořád je to stejné. Přijde mi, že to k tomu těhotenství prostě patří. No, víš, já jsem to měla dost podobně. Ale pak jsem naštěstí natrefila na Renču a její výzvu Těhotná v pohodě. A to mi hodně otevřelo oči. Víš, pochopila jsem, jak si udělat to těhotenství příjemnější. Jak správně stát, sedět, jak správně dýchat. Pochopila jsem to, že vlastně všechno souvisí v tom těhotenství se vším. Taky jsem si potom zacvičila s ní těhotenskou jogu a opravdu po těch 3 dnech jsem se cítila vyrovnanější, víc v pohodě a měla jsem více energie. Fakt? Tak to zní skvěle. Něco takového bych přesně potřebovala. No, tak to máš štěstí. Ta výzva Těhotná v pohodě bude zase živě. Tak to je pecka. To si nenechám ujít. Tak děkuju moc. Jdu se přihlásit.